přáním dobrého fotbalu vás zdraví Míra Bosáka, Petr Svěcený. Dnes nás čeká fotbalová lahůdka. Hráči už jsou na hřišti, tak jdeme na to. Krátce před koncem sezóny nám ligový rozpis přichystal opravdovou lahůdku. Ve vzájemném duelu, který může výrazně promluvit do konečného pořadí, si to rozdají dva celky z čela tabulky. Usaďte se a vychutnejte si báječnou fotbalovou show, která nás čeká. Se usaďte a společně s námi se těšte na následujících 90 minut. Dostává se do zajímavé pozice. Boj muže proti muži. Fantastická šance. Chystá se ke střele. Je tam. No, to se nám dějí věci. Právě se ještě ani pořádně nezahráli a okamžitě svůj první střelu proměnili v gól. Z pohledu další kamery ta situace možná bude vypadat trošičku jinak. Ohrožení pro branku. Fantastická šance. Rozpíhá se ke střele. Tenhle pokus brankář z míry nevyvede. Fantastická šance. Dostává se do příležitosti. Balon je za čárou, bude to rok. Hlavičku je, povede, zkusí to. Krásný gol. Skočit, dovolili skórovat jen chvilku po předchozí rozehrávce ze středového kruhu. Po precizně zahraném rohu a pohybu hráčů ve vápně loví brankář míč ze sítě. Fantastická šance. Bohužel v momentě přihrávky byl příliš rychlý a míč převzal až za zády obrany. Míč jde mimo hrací plochu a bude se odkopávat od branky. Brzal. Zákrok jako z učebnice a míč je v jeho držení. Se uvolnil. Dobrý pokus. Báječná trefa. Právě udělali další krok k vítězství. Takovýto rozdílový gól může být opravdu klíčový pro vývoj utkání. Bezprostřední blízkosti branky zareagoval ze všech nejlépe a snadno doklepl míč do sítě. Tento tým už má naprosto výmluvný náskok. Šance. Pod se střelou. Nádherný gól. Obránci mu opět poskytli dostatek prostoru a on jim za to poděkoval způsobem sobě vlastním.
dnešní zápas se hraje vlastně na jednu branku. Ještě jednou on. Uvolnil se. Vystřel. Šance. Tahle přihrávka otevírá skulinu v obraně. No tak ne, že by se za toto nedala udělit karta. Oba fantastická šance. Přece jen střela. Šanci, trefuje tyč. Lafata. Vacek. Dočkal. Nielsen. Nechtěl bych sahat rozhodčímu svědomí, ale tady se asi s tím offsidem upískl, respektive jeho kolega na čáře umávl. Nielsen. Na polovině připravili soupeře o míč. Fantastická šance. Neuvěřitelný obranný zákrok. Prokázal skvělý postřeh a rychlost. Brankář mu může poděkovat. Dočkal. Nielsen. Vyměnili si míč. Fantastická šance. Získávají míč uprostřed hřiště. Teď se výborně koncentroval a zastavil přihrávku soupeře. Fantastická šance. Bude to rána? Přišel, rozkoukal se a dává gol. A navíc svým bývalým spoluhráčům. Autorem gólu je kapitán týmu. Jako správný vůdce týmu dává spoluhráčům ten nejlepší příklad. Tento tým dostávání průběhu zápasu jednoznačně dominuje. Nielsen. Šance. Bohužel v momentě přihrávky byl příliš rychlý a míč převzal až za zády obrany. Fantastická šance. To je šance. Ano, je to branka a kosmetická úprava skóre. Přesná a prudká střela. Brankář neměl šanci na míč dosáhnout. Jak prosté, krátce si míč zpracujete, rychle zkontrolujete pozici brankáře a namíříte do dolního růžku a je to. Fantastická!
Hezká šance. Hledá si prostor ke střele. Podaří se mu dosáhnout ukončeného hat-triku. No, tedy tímto pokusem to nepůjde. Tímto pokusem ne, ale třeba přijde další a třeba bude úspěšný. Dočkal. Osvědčil skvělé čtení hry, když překazil přihrávku soupeře. Fantastická šance. Poradil si na jedničku. Lachata. Fantastická šance. Tvrdě, ale v duchu pravidel se dostal k míči. Můžeme porovnat oba týmy a jejich střeleckou aktivitu. Hned jeho první střela končí v síti. No a evidentně to zkouší znovu. Sen. Útočník sice přišel o míč, ale nebezpečí ještě není zažehnáno. Lukáš Kalouda. Kousek vedle a mohl z toho být nádherný gol. Měli teď hodně velké štěstí, protože i když střela šla z velké dálky, nechybělo moc a mohl míč skončit až v síti. Opravdu krásné ráně z dálky, nechybělo mnoho a mohl to být gol. Už ho vidím. Rozhodčí ukončil první poločas, průběžné skóre zní 5-1. Končí prvních 45 minut naprosto jednostranného utkání. Skutečně je to doslova exhibice jednoho týmu, která je navíc doprovázena krásnými góly. Hrají fantastický zápas. Wahrscheinlich ausgebrannt, vielleicht auch zeitgemäß und wir sind gar nicht schuld daran, dass niemand mehr von uns für irgendetwas brennen kann. Legenden sterben jung, die meisten stumm und arm und erst in 100 Jahren. Druhá půle začíná. Pojďme sledovat, zda se jim ještě podaří něco udělat s jednoznačným náskokem soupeře. Střelu chytá s jistotou. Nielsen, nahrávku mu dává zpět. Fantastická šance. Chystá se ke střele. Bez problémů sbírá míč ze země. Ano, tady se nedá hovořit ani o nějakém úspěšném zákroku. Teď by se měli hráči přesunout na útočnou polovinu. Získávají míč uprostřed hřiště. Zákrok jako z učebnice a míč je v jeho držení. Dočkal. Šanci přerušuje hvist rozhodčího. Offside? No, nezdálo se mi to. Mareš.
brankářovo rozhodnutí vyběhnout bylo správné. Ať si rozhodčí říká, co chce, tohle offside nebyl a tím pádem byli připraveni o jasnou příležitost. Náhradníci už jsou připraveni u postraní čáry. Vůbec to neprovedl dobře, soupeř bude vhazovat. Lafata. On dostává prostor. Vynikající šance. Střelu vytáhl špičkami prstů. Zachycení přihrávky uprostřed hřiště mají míč ve své moci. Precizní přihrávka. Fantastická šance. Zkusí to? Výborná šance, ale ještě lepší záchrom brankáře. Skvěle jeho šanci zlikvidoval. Boj muže proti muži. Co zvolí? Fantastická šance. Má šanci. Situaci si pohlídal a míč má v rukou. Bude to rohový kop. Parádní zákrok. Doufám, že mu tenhle zákrok trošku napraví pošramocené sebevědomí. Dočkal. Páteční přihrávka. Pacek. Balón zpátky, Nielsen, dočkal. Fantastická šance. Faul, pokud to nebude mít, bude se kopat penalta. O tomhle skluzu se na trávníku to slova zajistřilo. Postižený hráč šel k zemi jako podťatý. Jaubajs vletěl do něho jako širon a sudí pro jeho počínání evidentně nemá špetku pochopení. Jo, jeho penalta končí v síti, brankář ani nedosáhl. Pokud chce střelec proměnit penaltu s jistotou, musí dopředu vědět, co chce udělat. Tento borec měl evidentně jasno už dopředu. Z této akce nic nebude, přihrávku skvěle vystihl bránící hráč. Dočkal. Hašek. Lafata. Fantastická šance. Rozpíhá se ke střele. Na konto svého celku přidává další zásah. Jeho dnes už bývalý kol. Nyní zřejmě drbe hlavu, zdá to byl opravdu dobrý nápad zbavit se ho. A dává svůj druhý gol. Obránci nebyli schopni pokrýt. Toto mužstvo je dnes odno do role pouhého sparring partnera.
situace si vyžaduje dvojí střídání. Místy připomíná zápas exhibici. Nielsen. Teď dochází k nepříjemnému pressingu. Soupeř přišel o míč čistě. Fantastická šance. Přece jen střela. Střela se mu nepovedla, ale na tom mu momentálně celkem nesejde. Atmosféra tady na stadionu by se dala bez váhání nazvat grandiózní. Hráči domácích podávají jistý a sebevědomý výkon a jejich příznivci se tudíž výborně baví. Domácím dnešní zápas opravdu vyšel. Od prvních minut dávají jasně najevo, kdo je tu pánem. Pacek. Nadějná situace. A byl obrán o míč. Dočkal, vrzal, Lafata, po dobrém zákroku mu míč utíká. Fantastická šance, skvělá příležitost, vyráží a další šance. Výborné čtení hry u půlící čáry znamená zisk míče. Mareš. Lafata. Obránce pro něj nebyl překážkou. Neuvěřitelný obranný zákrok, prokázal skvělý postřeh a rychlost. Brankář mu může poděkovat. Nielsen. Co pak o to, myslel to dobře, ale svůj náběh špatně načasoval. Čeká se už jen na pokyn rozhodčího, aby bylo možné. Trenér vedoucího týmu přichystal střídání a rozhodl se posílit defenzívu. Připraven je další hráč do obrany. Tento jeho krok se dal očekávat. Vedou a potřebují si výsledek už jenom v klidu pohlídat. Matějovský. Míče se zmocnili uprostřed hřiště. Téhle kolmé přihrávce chyběla potřebná přesnost. Šance. Bude to rána? Od horní tyče se prudce balón vráží zpátky do hřiště. Utkání skončilo. Jejich dnešní vítězství bylo velmi výrazné. Vyhráli naprosto zaslouženě. Soupeř neměl nárok. To je pro dnešek vše. Z komentátorského stanoviště se s vámi loučí Jaromír Bosák. Heard him rap better, tell her I'ma get her, thought he'd get